na místě druhém Václav Pech. Ten je stejný, protože je Sebastian Léva. To nejde dneska, jo? Je Štěpánem Vojtěchem, vítězem a pokořen Evian Prahra. Soubor ve finále se Štěpánem Vojtěchem, který vystoupá po svojí zkušenosti s Fordem Fiesta VRC na stupině k nejvyšší. Štěpán Vojtěch druhý na stříbrném stupínku Václav Pech se svým vynikem a třetí v rámci kategorie VRC Open Jaroslav Pelikánek z Dalšího Fordem Fiesta. Tohle je další nejlepší v rámci kategorie VRC Open.